Čau lidi, vítám vás u dalšího videa na našem kanále. Tentokrát to bude how to video s Ivanem Tučkem. A já ukážu, jak se dělá finger whip. Komicky je, že jsem si myslel, že to nepatří mezi oblíbený streetový triky, ale Ivan mě vůbec omylil. Krom toho, že to umí perfektně, tak to umí i s libovýma kombičkama. A to nám doufám ukážeš potom. Jo, ukážu. Takže nejdřív se vás naučím, jaký jsou základy. Vlastně na ten trik už potřebujete trošku aspoň jakoby hodit, takže když jako neumíte ani double whip, tak nemá cenu si ho jakoby zkoušet. Takže nejdřív prostě z rádiusu, tom z menšího bangu, a potom hledat nejmenší překážky a zkoušet to třeba furt jako a dokud ho nebudete ze země, no, a potom se to naučit prostě na každý, na perfect a potom trénovat skill a jako a i styl v tom jakoby finger whipu. Když jsi říkal, že když neumím perfektně double whip, tak nemá smysl se učit finger. Prostě, že když neumíš ani double whip, tak prostě nemá smysl pro tebe, aby se učil finger whip. No, já myslím jako, že jsi to řekl dobře. Když neumíš ani double whip, tak nemá smysl učit se finger. Je to stejný, jako když neumíš ani bunny hop, tak nemá smysl se učit tail whip, jo? To je asi stejná, no, ale není to o tom, že to double whip potřebuju k tomu, aby uměl jako finger. Určitě to je daleko lepší, než prostě když jdeš zpravili porovno na finger whip, protože prostě se naučíš jako osmičky lotat a jakoby máš ten pohyb vlastně v jedné ruce, takže jedna ruka dělá prostě osmičky. Jo. Takže určitě jako když umíš třeba i triple whip nebo takovýhle věci, tak se ti to bude dělat daleko snažit. Jo, protože už máš v ruce víc máš prostě muscle memory a čím víc to děláš, tím víc to umíš. Ok, takže osmičky. Mimo tak mini. No a když už jsi teda načal tady téma komického rozdílu v rozměru koloběžek, má nějaký vliv na to, když máš velkou desku, jasně, velký řídítka? Má to obrovský vliv prostě samozřejmě, když budeš mít 21,5 s 50-kovýma řídítkama, tak se ti to prostě bude dělat z toho rádiusu lehčejc, protože budeš mít jako vlastně blíž tu desku k sobě. Takže určitě menší koloběžka, lehčí prostě triky. Ale zase, když máš velkou koloběžku a jako přijdeš a uděláš to tyjo s obrovskou koloběžkou, tak každý pro tom čumí, jak prostě perový gauče, jestli vůbec udělal něco jako na tom beton. Ale není to tak, že by to bylo nemožné? Ne, jako na tomhle tom jde jezdit prostě. Proč to nešlo jezdit? Je to furt deska. A když mi to nejde, tak prostě to dělám do nekonečna. Váží asi 100 kilo, jo, je to hrozně. Prostě no, když to nejde, tak to dělám do nekonečna, dokud to prostě půjde. No a nějaký tipy teda, jak s tím začít? Nezačínat s tím s 6-palcovou deskou pravděpodobně. Jo, hlavně důležitý pohyb je vlastně udělat jakoby tohle se naučit. Ukážeme si prostě základy, jak s tím začít, když to vůbec neumíte. Takže prostě vyskočíte a snažíte se to jakoby kolotržkovouma rukama hodit pod, jakoby co nejblíž k vám a potom do ní trefíte ruku. To znamená, že prostě nějaký pohyb, jako nějakou takovýhle, když začíná. Takhle nějak to prostě má vypadat. To znamená, že čím prostě víc vyskočíte, rychleji si to hodíte k sobě, větší čas prostě na to otočit tou deskou. Hlavně důležitý je, když prostě trefíte tou deskou, samozřejmě dlaní. Nesmíte prostě prstama do kolečka nikam, prostě jinak budou bolet prostě. Takže trefíte to a teďka se snažíte tou pravou rukou co nejrychleji schytnout to řídítko. Takže ho lapíte, automaticky máte dvě prostě ruce na řídítkách a rychle to dotočíte. Než abyste to jakoby, když to budete dělat jako jenom takhle, chytnete a dopadnete, nebude to prostě, musíte. Je vlastně tu otočku dotočím druhou rukou. Prostě pošlu si desku, takže nějak prostě v tomhletom trefím do ní, rychle ho chytnu, dotočím. Takže potom můžete jako... Takže potom jsou ty triky, prostě se to naučíte, potom jdete samozřejmě na finger whip a další triky můžou být, já nevím, takovýhle triky můžou všechno být na to. Stačí jenom prostě, jak jste kreativní. Finger whip je prostě zábavný trik. Takže jinými slovy, cílem je nejdřív se naučit na zemi vytáhnout koloběžku pod nohy. Já jsem si všiml, že dost často, když si to lidi učí, tak dělají jako tohle. Jo, jako... Že jim ta koloběžka jako uteče a tady nějak chytají ten finger, že jo? Takže nesmíte se prostě k tomu ohýbat. Musíte ta koloběžka vždycky jde za váma.
Prostě nesmíte dělat tohle, ani třeba, že vám to uletí takhle do půl, pryč prostě. Myslím, že to docela dobrý. Mě pod sebou, pod nohama. Mně přišel docela dobrý, jak jsi říkal na začátku, že si vlastně jenom zkusíš vyskočit takhle nohama na zem a naučíš se vytáhnout tu desku nahoru. Když si jako osvojím ten pohyb, tak to pak můžu začít přidávat s rukou. Takhle přesně, ta muscle memory tam musí být nějaká. Aby jsme zase zůstali k těch odborných výrazů. Máš moták, tyhle, je to zábavný. Dobrý, jak já myslím, že to Ivan vysvětlil dobře. Prostě zkoušíte si to nejdřív takhle na fletu, ten pohyb základní, pak to chytat rukou, pak se naučit chytat druhý řídítko co nejrychleji, abyste mohli vlastně dotočit zbytek toho vipu, že jo? A skills, furt to točit dokola, aby se vám to dostalo do hlavy a hlavně do těch svalů. A pak už to můžete kombit libovolně s čím vším, co může být, že jo? Do, vip, do dalšího vipu, do opo vipu, do 108. Ještě tohle je nějaký. Prostě uděláš finger. Všechno k tomu jde. Tak nám to pojď ukázat. Já to nedám z fletu, tak ukáž nám to na tom stroji šíleným. Já teď se doseká, už to vidím. Tak ještě jednou, do čistoty. Pěkně. Nebo víte co, můžete nám psát do komentů, co víc by měl ještě Ivan dát, on to pak dá a dáme to na, do Instaklipu, že jo. OK? Hele, díky kámo. Ty tam máš pozdrav, ty vole. Já se to tady učím takovou dobu a ty to pak ani neděláš, ty vole. OK, každopádně díky Ivanovi za to, že nás naučil tenhle superový trik. Do komentů napište, co byste chtěli vidět, aby on dal v kombinaci s fingrem. Zároveň můžete napsat, co byste se chtěli naučit příště. Případně i kdo by vás to mohl naučit. Máme tady spoustu dalších jezdců, že jo. Richard ještě netočil žádný autů. Já mám nominaci na Kristiana, ať natočí buríčko z fletu. Protože to je prostě hardcore trik, už těžší než fingerby, který prostě nedám z fletu jako jen tak. A on to má na každý. OK, tak možná příště natočíme How to Brief Flat s Kristiánem. Já vám děkuju, že jste nás sledovali. Nezapomeňte nám dát lajky k tomuhle videu. Nezapomeňte nás dát do followu. Sledujte i Ivana, sledujte i tady Miniho, který je za kamerou. Náš Instagram, jejich Instagramy, všechno vám to napíšeme do popisku. A těším se u dalšího videa. Takže nazdar a ať jdou nový triky.